Tak. Tohle je zapeklitá otázka. Co na mě nejvíc nesnášíš? Mně poslední dobou přijde, a tím se nechci žádného chlapa dotknout. Nedávno jsem se úplně zděsil. Jaké vlastnosti mají muži na ženách nejraději? Nejprve chlapa řekl bych, že zaujme. Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u tohohle videa. A dneska s mým speciálním hostem, s mým mužem. Ahoj. Jsou teďko velmi oblíbený témata girly talk, ta témata videa girly talk, girl talk. Já točím woman talk, protože už holka dávno nejsem, jsem žena. No a jsem teď kouknul. Když jsem se poslední chystala to video točit, to poslední, tak jedna holčina tam zmínila, že by bylo fajn někdy natočit takzvaný man talk. Dneska bude dotazy zodpovídat tady Péťa. A veškerý dotazy, co jste vlastně, ne přímo na něj, ale spíš jako na chlapa. Kde najít partnera, Kětě všetko za, asi tam mělo být zavřeny. Ještě mám 33 a jsem nešťastná. Tak to je tak jako obecně, no. Kde se jí najít partnera, když je všechno zavřený? No, to je těžký. Normálně bych ti řekl, ať si hledáš partnera podle tvých zájmů. Jestli tě baví cvičení, najdi se partnera. Ve fitku, jestli tě baví vaření. Víš na nějaký kurz. Přihlaš se na kurz vaření, to si někoho najdi. Takhle bych to asi doporučil, ale teď, když je všechno zavřený, no tak... Jedině ten... To je těžký, no. Nějaký ty aplikace, že jo. Jak se tomu říká ten... Já nevím, no, to je takový... Teď mi to vypadlo. My dva jsme měli štěstí, ale podle mě na internetu to je každý druhý fake profil a... Teď je to špatná doba úplně na všechno. Úplně na všechno. Takže jedině ten Ale potom si to udělej podle zájmu, no. Co budeš chtít, aby ten chlap měl? Hlavně tak... zoufale nehledat. Tak, a zoufalost tak, člověka tak. Strašně číší, ale strašně. A je. Ne, to se spíš já bojím, ale asi tuším jako odpověď. Co na mě nejvíc nesnášíš? Na terce nedochvilnost... A občasný výbuch je hněvu. Občas? Častý. A co kafe? Jo, nedopí kafe. No, nedávno jsem se úplně zděsil. Přišel jsem do pracovny a tam bylo vypitý kafe. A já jsem nevěděl, co se to stalo. Kdo jsi a co jsi udělala s Terezou? Prošel jsem nějakou červí dírou mezi tím, co jsem šel do pracovny. Jo, tak jsem si připadal. Prostě vidím dopitý kafe, pane bože. Stane se něco strašného. Čem je horší být muž než žena? Těžký sporovnat, jo? Kopanec. Těžko říct, když jsem nikdy nebyl ženou. Kdybych mohl srovnávat, tak můžu říct, ale já nevím. Já si myslím, že ty kopance je horší, že to tam chlapi mají trošku náročný. Zase jak často chlap dostane kopanec mezi ty nohy. Ale dobře, tak i tak prostě malá rána vás tam bolí, když to na mě řekneme jenom dobrý, a jdeme dál, že jo. Když to vy se pozvracíte, omdlíte a voláte maminku. Jaké jsou tvoje tajné mužské túžby? Proletět se ve stíhačce, podívat se do vesmíru, projet se v autě na rally nebo ve Formule 1. Jak se jmenuje ten okruh, kde havaroval Lauda? Nürburgring. Tam bych klidně jel i s naším autem. To je jasný. Uj. A ty pojedeš se mnou. Ne. jel bych tak rychle jenom kvůli tomu, aby viděl tvoji reakci. Cít reakci, kvůli se zahnat. Prsa nebo zadek? Hele, ještě takový dva roky zpátky bych řekl prsa. Teď je to tak 50-50 u mě. Asi. Ale asi jsem furt víc horňák, než dolňák. Ale jako... Přijdou ti buchty na ženském těle sexy? Ano. Rozhodně. To bych mohla za něj taky to. Takže tady to moje se ti hrozně líbí taky, viď? To máš buchtu? Jednu. Já mám takovou vánočku, no. Osvalení se mi na holkách líbí. Neříkám, že ta holka... Jako neříkám, že se mi líbí kulturistky. To už je na mě až moc. Ale nejsem ten typ kluka, myslím si, že takový kluci spíš jako to říkají z komplexu, protože jejich malinký ego nedokáže snést to, že ta holka má na sobě víc svalů než oni. Ale
nejsem ten z kluků, který by se podívali na nějakou fitnessku a řekli prostě fuj, tohle už není ženská. Ženská má být taková, aby byla sama se sebou spokojená a mně se to líbí. Když je ženská osvalená v rámci nějakých mezí, tak je to úplně super. Co chlapa jako první zaujme na ženě? To je různý. To je absolutně různý, to se nedá takhle říct. Nejprve chlapa řekl bych, že zaujme obličej. Je to takhle u mě prostě. No. Když prostě jdu po ulici nějakou holku, tak se všímám jako první obličeje. Že? Podíváte se na obličej tomu člověku. To je podle mě i jako mají holky s chlapama to samý. A pak kouknete na zadek. A pak no, když to vidíte zepředu, tak se musíte kouknout, to vypadá i vzadu, ne? Když to stojí za to zepředu, tak se kouknete zadek. Ale jdete dál. Tip na dárek, který udělá muži radost. To je velice zajímavý dotaz. Nevím, co na to odpovědět, protože každý je jiný zase, že? Ale dobře, tak že obecně, co by chlapům udělal radost? To, co ho baví, že jo? Tak každá ta ženská musí vědět, co ten chlap má za zájmy a podle toho koupit dárek. Asi tak. To ty jsi to řekl. Prostě znát, důležitý je přesně, znát toho chlapa. Je důležitý ten svůj protějšek znát. Jo, ne, prostě jít do krámu a vidět první hezkou věc, která vás trkne do nosu, ale ten člověk by k tomu vůbec neměl vztah, chce to toho druhého znát a vědět, že prostě to pro něj bude to wow. Jaké vlastnosti mají muži na ženách nejraději? Spíš, když nežádlí ta ženská. Samozřejmě nějaká zdravá žádlivost je vždycky. Ne, asi je fajn mít ženskou, která vám neutrhne přirození za to, když se na ulici otočíte za jinou babou. Ne, vy mu to hubu rozbijete rovnou. Jako no. Když se terka ohlídne za nějakým klukem, tak mě to bude úplně jedno. To bude jedno, tak já to dělám nenápadně a to by je to jedno, tak to já se příště teda budu koukat. Já vždycky jenom jdem v autě a já. Dokud to jde. Tak se podívej, no. Opravdu si chlap všimne strý na bocích? Mně poslední dobou přijde, a tím se nechci žádného chlapa dotknout, že my z těch chlapů děláme nějaký nadlidský, dokonalý, předokonalý bohy. Že právě plno žen se děsí toho, že chlap si všimne, že má ženská špičky, že má ženská strie. Ty chlapy jsou taky nedokonalí, když se na ně kouknete. Chlapy mají zaprý taky strie, když třeba rychle zhubnou, nebo rychle stloustnou, nebo třeba jim narostou svaly, tak to taky. Mají špičky, nejsou dokonalí, Ježišmarja. Nedělejte z nich bohy, nebojte se jich. Já jsem měl taky strie, když jsem začal cvičit a rychle jsem nabil, tak jsem měl strie na prstních svalech. No. A co jako, no, tak jako. Já mám strie po porodu, po celém břiše a po bocích. Teď jsem jako zjistila, že máte strie, neznamená, že je to něco špatný. Jako, jenom popraskaná kůže. No jasně, no. Prostě, ale není to nic, čeho byste se museli bát. Hele, prostě Petr má rád vysportovaný holky. Od malička sportoval. Vyrůstal mezi sportovanýma holkama. A já mám tady jeden sval. Jeden pořádný sval, hele. A ten jeden sval jsem měla ještě předtím toho, než jsme se vzali, jen jsem otěhotnila. A přesto mě požádal o ruku. Pozvracela si mu záda, sice se málem se mnou rozešel, ale zůstal se mnou, hele. A vzal si mě. Takže nedělejte z nich boji, buďte úplně v klidu. Tak a když ten chlap s tím bude mít problém, tak to není chlap pro vás. A rychle zdrhejte. Pozná chlap, že našel tu pravou? Jak jsi poznal ty, že jsem ta prava? Nevím, prostě jsem to věděl nějak. Nevím. Já fakt nevím, jako to je něco, co nepopíšete, prostě to víte. Najednou je ten vztah jiný, než byly všechny ostatní předtím prostě. A to je nějaká jakoby známka, myslím v lepším, jakoby, no. A to by měla pro vás být nějaká ta známka, že hele, tady je něco jinak, tady to by možná mohlo být ono. Jak se muži vyrovnávají s ženami hřešitelkami, kdy už je mužů proti srsti rozebírat, jo, mužům proti srsti rozebírat, teď vůbec nevím, co se ptá. Řešitelky, takový ty ženský, co řeší všechno. Jo, já myslel zhřešitelky. Ty jsi ale hříšnice. Řešitelky, co všechno řeší, všechno proiskutávají, všechno řeší hlavně s chlapama. U nás je to spíš naopak. Ty jsi zavřená do sebe, abych to chtěl řešit. Takže to mi řekněte, jak se holky vyrovnávají s chlapama, co jsou řešitelé. Jsou hrozně na nervy. Já nevím, tak jako všeho s mírou dámy, že jo, samozřejmě jako je dobrý mít partnera, mít v partnerovi nějakou vrbu, ale zase odsaď pocaď furt je to jenom člověk, že jo.
a který jakoby nevydrží všechen ten nápor informací. Ale zase se nestyďte toho chlapa jakoby oslovit, když je nějaký problém. Jako mě, to... Třeba mě tady to nevadí vůbec. Já třeba kolikrát vím, že Terku vidím na ní, že jí něco žere, zeptám se jí, co se děje a ona mi odpoví, nic neřeš to. To je něco, co mě úplně vytočí vždycky. Jako já se zeptám, protože mě zajímá, co se děje. Takže ale já nemusíš, nechci zatěžovat. Ale ty mě nezatěžuješ, protože já jsem se tě sám zeptal. Já vím, ale ty nevíš, o co vlastně se jedná. A já tě nechci tím mým problémem ještě víc zatěžovat. Ne. Protože prostě... víš co, já to považuji za jakoby můj problém a ne tak velký problém pro ostatní. Ale i tak prostě nechci právě tím jakoby mým problémem někoho obtěžovat, zatěžovat tím. Třeba by se tady to mohlo stát, kdyby si měla problém a sama od sebe si přišla a někomu to říkala. Ale když se ti ten druhý dotyčnej zeptá, co tě žere, tak mu to říct můžeš, protože ho to zajímá a chce to vědět. Prostě jenom chceš vědět, proč jsem kysela. Jo. Potravná. Proč jsi taková osina v zadku, hotovo. To jsem chtěla, to se dovolala v poměru, proč jsi sakra taková osina v zadku. No jak takhle, já jsem nedávno jsem měla takový menší problém a Petrovi jsem to vůbec nechtěla říct a pak tím, jak jsem mu to řekla, tak se mi strašně ulevilo. Lépe se mi spalo, fakt, že doslova se mi lépe spalo. Takže začnu na tom pracovat, ale pokud dámy máte potřebu všechno řešit, a nejenom problémy, ale vyloženě všechno, drby, všechno, všeho s mírou. Pro přítele jsem samozřejmost. Co mám dělat, aby se zas snažil z mužského pohledu? Osobně neřeší, to je těžký. My jako nejsme žádný poradce, jo, abyste si pak právě, jako neříkali, sakra, když mi nějak neporadili. Ale pro přítele jsem samozřejmost. V návaznosti na tu minulou otázku promluvit se s ním o tom. Neútočit. Neurážet, ale prostě se. Přijít za ním a říct, hele, prostě jen mě prostě něco trošičku hlodá, chci se s tebou o tom promluvit. Připadá mi, že mě poslední dobou bereš jako samozřejmost. Víš, a uvidíš, jako já nevím, jaký on je, jestli není výbušnej, když mu tady to třeba řekneš, tak ona by na tebe nějak nevylít nebo něco. Já ho neznám, ale třeba by to pomohlo. Prostě si sednout, v klidu se s ním o tom promluvit, říct si, že ti to prostě štve nebo trápí a když bude rozumnej, tak ti řekne OK, promiň, já na tom zapracuju. Je pravda, že když chlap podvede ženu, tak to udělá, i když je ve vztahu vše OK. Když to ten chlap v sobě má, tak asi určitě ano. A tak chlapi byli, že jo, od přírody daný, že to jsou rozsévači. Což není omluva samozřejmě, ale mají to prostě v sobě. Měňte z toho biologii. Jo, tím se nechci chlapu zastávat samozřejmě, ale myslím si, že oni si občas musí dokázat, že jsou prostě ty samci, ty chlapi, co něco skolejí. Jako je to pro ně, nemusí to být ani z lásky, nemusí to být vyloženě, že chtějí někoho podvádět, ale prostě jednou někde si štrejchnou, dokázat si, že jsem chlap a vrátit se zpátky do teplíčka a do konce života být zase takhle v pohodě věrnej, jo. Říkám, tím je nechci nějak zastávat, nevěra není nic v pořádku, že jo. Já si zase osobně myslím, že když to ten chlap udělá, tak to udělá znova. Hele, takhle, já si myslím, že každý... Že, jako, že to v sobě má prostě, že když už jakoby je schopný tadyhle to udělat, tak při další příležitosti to udělá zase. To si myslím já. Hele, já jsem toho názoru, že každý může uklouznout. I ten, co jo, to v sobě tak nemá. Jako, může se ten chlap opít, že o sobě neví a přijde na to další den ráno. Ale jo, neopít, jako může se stát, nevím, přimůžou ho každýho člověka, teď mluvím jako o lidech obecně, přimůžou člověka prostě nějaký pudy... Prostě bude nějakou osobou, která mu bude příjemná, může teda trošičku alkohol dodat odvahy, ne, že se tolik zlízká a prostě stane se to, jo. Člověk si to pak uvědomí, ale tohle jsem zkazil, tohle to už se nesmí nikdy v životě stát. Chyboval, z chyby se poučil, omluvil se třeba. Proto, jak jsem minulém videu říkala, že jsem člověk, co by dal šanci. Protože každý může uklouznout. Petr může uklouznout, já můžu uklouznout. Jo, tak náhodou potkám Scarlett na ulici, no a uklouznu, no to se nedá nic dělat, to prostě. Kdybych si neuklouznul, tak bych ti jednu normálně se vlepila, jako za tohleto. Chodila jsem s klukama, který vyloženě podváděli mě furt. Ty prostě skočili na všechno, co do tří vteřin nevylezlo na strom, jo. Takže ty to fakt jako v sobě měli, ty nedokázali být věrní, ale to byly ještě mladý ucha, těm bylo 18, 20, 21. A to si myslím, že tam prostě tam ještě ta puberta, že všechno jim to prostě tam bouří úplně a jako je fakt, že jsou takový, který z toho nevyrostou nikdy, že jo. No. Ale pokud dostanou šanci,
a znova ji promarní, tak pryč. Jaký je tvůj největší sen? A já to vím. Podívat se do vesmíru. To je asi úplně největší sen. Musíme sázet euro miliony. Musíme sázet. Nějakých 200 mega to stojí. A v pohodě. Řeknete, když se vám něco nelíbí, nebo to přecházíte? Teď nevím, jestli to je jakoby na chlapy obecně, nebo na tebe. Tak per to. Já to řeším. Já když se mi něco nelíbí, jsi tak... Jsi prostě jako, řešitelka. Já jsem řešitelka, no. Možná bohužel pro tebe, já nevím, jak to vnímáš ty, ale prostě... No. Já jako, když se mi něco nelíbí, tak to řeknu. Jako já nemám rád takový to, jako dusit to v sobě, nechat to prostě v sobě růst, až to přeteče a pak by z toho mohl být mnohem větší problém, než z toho normálně je. Já to nedělám, já to sobě dusím. Hmm. A je fakt, že to je hrozný. Nakupuješ rád dárky? Ale jo, dejme tomu, řekněme, že jo, nerad chodím na nákupy. Nemám rád, když jsem s Terkou v obchoďáku a ona, já, tamhle Sephora a tamhle Zoot a tamhle já ještě do HM-ka a tamhle. A já jenom stojím před tím obchodem a už si říkám, už mě bolí nohy. Ono by to chtěl předkažit. A tady to divně smrdí a tady... Hlavně on nechápe, že já se, i když nemám peníze zrovna na to, tak já se ráda do těch obchodů chodím koukat. Já to nikdy nepochopím. On když jde do obchodu, tak prostě musí nakoupit, ale já se tam ráda chodím koukat. Já třeba mám na... Dneska jsem se dělala na Favi seznam věcí, co bych si ráda někdy koupila, ale vím, že nekoupím. Ale už to, že to mám vlastně v tom seznamu, jakože to tak, jako kdybych to vlastnil. Je to strašně divný, já si nemůžu pomoct, ale prostě to takhle mám, no. Já jsem divná, ale vzal si smět, že máš smůlu. Ale Petr umí vymýšlet dárky. Umí vymýšlet krásný. Jak se těšíš na Vánoce? Těším se hlavně kvůli Verče. Teď už jsou Vánoce jenom o tom, jakmile máte dítě, tak vás absolutně nezajímá, co k Vánocům dostanete vy, ale prostě jde jenom o ní, nebo o něj prostě. To... Užít se to pořádně. Je. Ta atmosféra, to už začíná s prvním rozsvíceným barákem, tady sousedi už si rozsvítili barák a Verča už se to blíží a prožíváte to s tím dítětem a vlastně se díky tomu dítěti sami vracíte zpátky do dětství, kde tak se to prožívalo. To je strašně krásný. Jak ti ode mě chutná, když ti uvařím? Tak. Tohle je zapeklitá otázka. Možná se vidíme naposledy. Terka jako některé věci umí, některé neumí. Když dělá... Který věci neumím? No radši, maso radši udělám za tebe. Jo, to jo, já mu to ráda dám. No. Já neumím dochucovat, to je můj problém. Já to neumím, já to buď to málo ochutím, nebo až moc. Ochutit, on... no, občas třeba netrefíš jakoby tu dobu, kdy tam to maso má být a tak. Jako. Takže maso radši bych udělal za Terku, ale třeba mi od ní hrozně chutnají lazaně. Takže jako... A ty umím díky tobě. Ale jako, jde o to co, no. Něco Terka umí, to, co vaří třeba častěji, jak se říká, cvičení dělá mistry, že jo, takže prostě... Já jsem ty lazaně právě nechtěla dělat. No. Já jsem... Párkrát je zkazila, nechtělo se jít do toho, ale... Čtyřikrát, to bylo hrozný. Já už jsem byla zoufalá z toho. Jsem si říkala, že to už není možný tohleto. Byli svedlí vždycky, věď. No, protože tam se na tom psalo, že není potřeba je předvařovat. Takže to tam naskládáš a to bylo tvrdý. To bylo kámen, no. To bylo, bylo hrozný. To bylo hrozný. No ale ty jsem ti dlouho nedělala. To jo. Bych jim zase nikdo. To sice na dlouho, protože já tam fakt zvlášť ty plátky promiň. Mám zítra udělat to houbový opečení. To by si mohl. Jo, ty se na to dostala chuť úplně. Tak to já. Mohli bychom někdy udělat video našich receptů. Jsou to takový hatla patlaniny, ale jsou strašně dobrý. Třeba... Lososka? Lososka, no ten ho děláš. To jsme dlouho neměli. Necháme si to na Vánoce. Budeme se těšit. Ale dlouho... Ty jsme ho naposledy měli loňský Vánoce? Ne. Ale dlouho jsme neměli suši. To je pravda. Pobědnej ho hned teď. Měl jsi někdy potřebu říct, nejdu do práce, jsem unavený. Každý den. Byla to láska na první pohled do Terky? No, byla. Fakt? Jo. Počkej. Jako v restauraci, když jsme se viděli poprvé, nebo na fotkách?
No tak jako na fotkách to je velice ošemetný, že jo, tak tam každý byla jsem tam se dokáže, jako, no tak samozřejmě to bylo hezký, ale tam jde o ten kontakt osobní. Až tak jsem tě zaujala? Jo, jasně, že jo. Tak to jsme když fakt, že třetí líbilo. Rande by to tomu odpovídalo. Já když jsem tam někomu působil, jsem to myslel vážně, a ne, že jako tak já ho otestuju. Ale tak jako musíš se projet v autě, že jo, než ho koupíš. No to jo, no, ale vždycky se to nechá spravit, ne? Když je tam něco špatně. Věř mi, že někdy fakt ne. Ako beru muži to, ak se ženě nepáčí nějakých mužov kamarád, ak má ten kamarád zlý vliv? Zase jde o to, co je to za holku, jak je člověk s tou holkou dlouho, jak to s ní vidí vážně nebo nevážně, to je takový jako no... Jako ty, kdybys mi teď řekla prostě, hele, tamhle ten tvůj kamarád se mi nelíbí a nechci se s ním stýkat, tak tě nebudu nutit, aby si za mnou, jakoby za ním chodila. Tak se s ním třeba uvidím já, ale jako v žádném případě tě nebudu nutit, aby si za ním chodila, když se s ním necítíš dobře, že? Ale kdyby ten kamarád měl na tebe špatný vliv? Já jsem se nechal svést ke špatnosti. Já si myslím, dámy, že to je hlavně tím, jak vy to podáte, že jo? Samozřejmě nesmíte hned po týdnu nebo po měsíci říkat, hele, ten tvůj kamarád se mi nezdá, ten tvůj kamarád prostě má na tebe špatný vliv, že jo. Tak to si myslím, že je na to brzo, jo, protože vlastně ještě pořád poznáváte toho chlapa a mohli jste toho kamaráda nějakým způsobem špatně... A tak ono je možný, že to může být kamarád, který je fakt jako... Ale to jo, ale jde o to, aby to nebyly nějaký impulzivní, že jo, hned reakce. No jasně, prostě, no, ale tak některý... Ale kdyby to bylo právě třeba, já nevím, dejme to úplně nějaký delší době a fakt by už byste nějak i toho kamaráda znali, tak podat to nějak šetrně třeba. No tak na některých lidech to pozná, že ne, že jo. To je prostě, může to být kamarád, který ho uvidíš a bude to od pohledu prostě nějaká smažka, která bude říkat každý druhý slovo zprostý a takhle, no, tak takovýhleho člověka klidně odhadnu na první dobro. Jasně, ale pokud ten chlap má vliv na mýho chlapa a ten chlap, ten můj chlap se nechá snadno takhle ty zvuky, pokud jsou slyšet, tak to je Verča, to tam nevymítá, mi tam ďábla. Pokud ten chlap se nechává takhle ovlivnit, tak chcete s takovýmhle chlapem vůbec bejt. Jako, už takhle na začátku, když si toho všimnete, fakt chcete být s někým, kdo se nechá stanu takhle ovlivnit. A kdo se chová jinak v přítomnosti někoho jiného, že jo, třeba. Jako, no, jasný. Že je s váma a potom najednou vidí nějakého kamaráda a najednou hned každý druhý slovo zprostý a... Jak může v dlouhodobém vztahu inspirovat, aby byl aktivnější? Já bych začala lichotkou. Přičem aktivnější? Čau, Mici. Čau, Pešande. Čau. Nějaký společný zájmy a ty společný zájmy, nebo říct, víš, co mě napadlo, co kdybychom začali jezdit na nějaký výlety, ať nesedíme furt doma. No, nějaký impuls mu dát, no, jakoby tak, oni určitě existují i chlapi, který na to prostě nejsou. Mají rádi ten svůj klid, radši se posadí doma, nikam nejedou. Každý jsme jiný, no. Když tady jako fakt jako... Jak to, tak, jak to brát, aby byl aktivnější? Jako v čem aktivnější? Jako inspirovat, aby byl aktivnější. Jak jsem, hele, dámy, jak jsem v minulém Woman Talk, ty jsi ho neviděl naštěstí, já prosím tě, nekoukej se. Jo, já jsem na to tak. Ne, prosím, ne. Tak, jak jsem říkala, já bych začala lichotkou. A tím pádem toho chlapa inspirujete. Ještě jsem se na to nepoužila, neboj. Fakt. Čestně. Vyšká to vy. Já jsem vždycky neměla rtěnku. Ty jsi nikdy neměla rtěnku, jo? Ještě neměla rtěnku dneska. Jo, dneska. Dneska ne. Ukaž holkám, že nemáš zub. Vypadl nám zub v 5 letech. A nám si letěla zubková víla. Ano, a co ti dala? Penízky. No já bych, pokud by se mělo jednat o nějaký aktivity jistý, tak bych toho chlapa jako pozbudila tím, že se mi líbí, jak je v těch aktivitách dobrý a že by ty aktivity mohl dělat častěji. A nebo přijít na to, co má rád a jít tomu naproti.
V každém druhém článku se žena dočte, že muži při aktu neřeší partnerčiny špeky. Je to pravda? Já si myslím, že v tu chvíli mají krev úplně někde jinde, že nemají čas to řešit. Limetka. Limetka. Limetky. Limetku mám ráda. Tohle. To je tvářenka. Co to je? Co to mě děláš? Ještě? Ještě to. Budeš jak kdovík. Koukej se teda chlapi na ty naše špeky, špičky. No jo, tak jako vždycky, tak jako ukaž mi chlapa, který do toho s tou ženskou jde a neprohlídne si. Tak to víš, že to vidí ten chlap, ale tak jako... Spíš je otázka, jestli to řeší. Jestli to řeší, no a vždyť je obrovská spousta chlapů, kterým se to i líbí. A sami mají špeky. A sami mají špeky. Vy tam nedělejte z nich žádný bohy, nejsou to žádný bohové. Jo, to jako... Nebojte se... Cože? Nít. Ano. Jste bohyně, jasně. Odpust si ten ironický tón. Já si myslím, že záleží na typu chlapa. Jsou chlapi, kteří to řeší, ale oni to řeší i sami se sebou a podle toho si hledají i partnerky, že jo. A pak jsou chlapi, kteří to absolutně neřeší a záleží jim spíš na tom, jaká ta ženská je tady, než jaká je tady. Tady to je takový bonus. To celý je takový spíš bonus, si myslím. Asi ano, jako... Ale jak jsi řekl, jsou chlapi, kterým se to i líbí. Jasně, že jo. Takových chlapů je strašná spousta. Jsou i takový. Takový ty chrti, ty hodně hlubený chlapy. A ty si vybírají velké. Ale hodně velký ženský si vybírají, oni jsou šťastný. Jste pyšný, že máte doma tak krásné dvě kočičky? Nemyslím ty čtyřnohé. Nejkrásnější kočičky. Já jsem se strašně bál, tě, když jsem viděl ještě tu fotku z ultrazvuku a viděl jsem, že je mi Verča podobná, tak já jsem si úplně v duchu říkal, ježišmarja, chudák holka, tě, to bude úplně... Strašně jsem se toho bál, tyjo, a teď když vidím, prostě když všichni říkají, tyjo, ona je celá tatínek a když vidím, jak je nádherná, tak jsem šťastný, no, že jako takhle, že to takhle dopadlo. A já jsem jí teďko fotila, udělali jsme si tady doma takový malý studio fotografický a já jsem jí fotila do jakoby mýho portfolia. No a to je úplně nádherná. Na Instagramu schytala přes nějakých 5000 lajků, ty kráso. Čau! Na ten. Kam jde váš lilek, když jste na kole nebo na koni? Tam je smajlík. To? Lilek? Lilek. Lilek jde vždycky doleva. Jakmile je lilek napravo, tak je všechno špatně a svět se hroutí, takže vždy vlevo. Nesměj se, to vůbec ani sranda, jako to je vážná věc. Jako, to je divný, že prostě, když je to samý. Ne, není. Prostě když je to napravo, tak je to špatně. Co tě na mě zaujalo? V první řadě samozřejmě, když vidíte toho člověka poprvé, tak vás zaujme vzhled. Tak je to vždycky. To je prostě... Každý si může říkat, co chce. Ale nikdy vám žádný dlouhodobý vztah podle mě nevyjde, když se vám ten protějšek nelíbí. To si myslím já. Jako... Ale takhle, tady to musíme upřesnit, protože by tě zase mohl někdo chytat za slovo. Nemyslí se tím dokonalý, ano, jsou to věci, které čas se zde jako... Jasně, tak každý máme nějaký chyby. Jo, prostě, no ale, takhle, nejde o to být dokonalý. Jo, každýho z nás přitahuje něco jiného. Jasně, já jsem takže vůbec nemyslel. Takže nejde jako, o to, že... já vím, že ty to tak nemyslíš. Ale vždycky se objeví někdo, kdo prostě chytá za slovo, tak pro jistotu to musíme takhle zdůraznit. Nejde o to být dokonalý. Ne. Jako vy jste dokonalý, takový jak jste. Jde o to, že každýho z nás vlastně přitahuje něco jiného. Jasně. Tak jde o to, že vy musíte toho partnera nějakým způsobem přitahovat. A je to jedno, může to být velký zadek, malý zadek, bříško, malý bříško. Ale musí se vám ten protějšek nějakým způsobem líbit. Musí vás nějak zaujmout, že jo, jakoby i vzhledem. Jo, podle mě, jakoby... Pokud ten vztah není založený na nějakých penězích nebo takhle, taky jsou takovýhle vztahy, tak aby ten vztah vydržel dlouhodobě, tak ten váš protějšek vás musí přitahovat. Takže jasně, Terka mě na první pohled zaujala vzhledem a asi jako dál, mně se strašně líbí, že
s Terkou můžu, a nejenom já s ní, ale i ona se mnou, můžeme být jakoby sami sebou. V uvozovkách každý takovej magor, jaký jsme, ale ten druhý to bude úplně v pohodě, protože je úplně stejnej. To se mi na tom tak líbí. No. Žádná otázka, jen bych vám ráda řekla, že jste skvělí všichni tři spolu. Děkuji. Díky. Ahoj, zajímalo by mě, jak muži vnímají naše PMS nálady. Děkuji, jste boží. Děkuji. A teď vaš slova. Vaš no, slova. Jako ne, jsi, nebudu vážit teď slova. Teď jsi na tenkým ledě, Berane. Ať si chceš nebo nechceš, tak jsi teď v tuhle chvíli na tenkým ledě. Asi každá holka má taky jinak ty PMS nálady. Na některých to asi člověk vůbec nepozná, na některých to člověk pozná hodně. Proč jsi zkoukl mým směrem? Protože na tobě se to pozná hodně. Já nevím, jestli se koukáte na teorii velkého třesku, jak je tam ten díl, jak je Sheldon nemocnej. Já jsem to dostal. Uteč, jak rychle to jde, až čtyři ty se neukazují. Já když to dostanu, když mám ty nálady, tak on první, co mi, třeba když jde do obchodu, tak většinou mi přiveze bramburky. Čokoládu. A čokoládu. Ale teď, počkej, teďko jsi mi nepřivezl sírový. Chipsy. Protože já když to mám, tak hrozně ráda jím bramburky s čokoládu, ale musí být sírový. Já si nemůžu pomoct. Prostě si vezmu ten bramborek, na to si dám čtvereček čokolády, možná proto mám ten jeden sval. Ale stojí to za to, prostě v tu chvíli to moje chuťové buňky vyžadují. Ale strašně. A on jde a koupí mi to. A koupí mi Frisko, takhle. Názor na make-up celkově, i na mužích hlavně v dnešní době. Já nevím, jak to říct, abych zase to neschytal od někoho. Jako. Tak dobře, tak celkově pohled na make-up. Jako s make-upem nemám absolutně žádný problém. Kdybych si měl problém, tak asi s Terkou nejsem. Tady s tom nevidím žádný problém. Líbí se mi to, když se holka umí hezky namalovat. A u chlapů se mi to nelíbí. Žárlí muži na erotické pomůcky, případně jaký k tomu máte přístup? Ne, já nežárlím na erotické pomůcky. U nás by tě jedna erotická pomůcka je. A... Ale ono to ani tak nevypadá jako erotická pomůcka. To ne, vypadá jak panenka. Jakože by si může... mysleli, že nezastanou toho dost a že si ženská musí ještě jakoby... Že ho nahradí. Že ho nahradí, jakoby, že nahrazuje, že není dost dobrý a nahrazuje ho něčím. To si nemyslím, no tak jako... Když je chlap dlouho v práci, já jsem jezdíval na 48 hodin do práce, no tak jako, tak mě, je lepší, aby vás zastoupila erotická pomůcka, než nějaký jiný chlap, ne? Amen. Proč se neradi mazlíte? Mně nevadí mazlení se, takhle když tady jsme, tak jako, ok, dobrý. Mně vadí mazlení se v posteli, když už jakoby jdeme spát. Když už... Jako jo, když jste... jdeme spát, ne když je po akci. Ne, přímo po akci mi to nevadí, to ne, ale jako mě vadí prostě, když usínáme. Když usínáme, už prostě chci zabrat a ona se ke mně přitulí a teď... A já tam ležím. Ty se třel bradu. Já tam ležím a nemůžu se hnout. A teď se chci převalit, nebo a já, abych usnul, tak potřebuju místo. Já potřebuju prostor, já se převaluju z boku na bok a to... A jakmile ona se ke mně přitulí... Tak já nemůžu a já jenom koukám do toho stropu. Ale na začátku stavu, tyjo, jsme furt takhle usínali spolu. No to jo, no. Jsem potřeboval jsem tě zbalit, tak jsem přetrpěl i nepřetrpitelný. taky jsem kolikrát byl zhůru do půl noci, do jedný do rána, prostě to, když se odvalila, tak jsem si říkal, jo, konečně můžu usnout. Jsi měl dělat jako Chandler. Ne, on to nesnáší. Fakt nesnáší, on si lehne na bok, já se na něj připlácnu a jenom slyším. Myslí chlapi hodně na akci? Na jakou akci? Já to nemůžu říct to slovo, protože fakt YouTube je takhle. Moderní, tyjo. Spíš ses měla zeptat, myslí chlapi někdy na něco jiného? Řeší muži oholené nohy, nebo to ani neregistrují? A jaký mají názor na dámské ochlupení? A tady jsme, tady emoji opice. Takhle, já jsem si teď dneska oholila nohy po asi 3 týdnech.
A řeknu vám to asi takhle. Já, když si oholím nohy o půlnoci, spím 7 hodin, tak už po 7 hodinách tam mám tak milimetr. Tak si to spočítejte. Tak to asi není odpověď na tu otázku, no ale... No, že, ale chodila jsem ale tady jako, s tím. No jo, ale takhle. Za mě, já to neregistruju, Dokud tě nepoškrabu. Dokud na to nedojde, jakoby. Jo, jako nekoukám se, když prostě Terka chodí po bytě v kraťasech, tak to není tak, že bych jich hned koukal na nohy, jestli má oholený nohy. Fakt ne. Ale přitom... Při akci fakt nemám rád žádný ochlupení. Hlavně tady to je nejlepší na vztahu, kde se právě můžete cítit sami sebou. Hlavně pro nás ženský, že si nemusíte tolik holit nohy. A tomu partnerovi je to jedno. Já si pamatuju, že dřív jsem to strašně hrotila. Jo, že jsem si oholila nohy a pak druhý den jsem musela holit zase, no, abych byla co nejvíc hladká, že jo. Teďko si neoholím třeba týden a teď si lehnu k Petrovi a schválně mu tou nohu škrábu, jo. Oni jsou taky chlupatý, ježišmarja, nám nemají co vůbec vyčítat, jako. Já si myslím, že některý to řeší fakt jako hodně, že před ním, ale to je pak blbý, že jo. Buď to vás ten chlap si vezme, jako přijme vás i s tím, že vám prostě rostou chlupy a občas je neoholíte, nebo ne. Proč lžete a nadáváte a odcházíte? To by se mohli ptát i oni nás. Já nikam nejdu. Já ne. No jako to je asi na chlapy obecně, že jo? A tak prostě nevím, některý chlapy jsou to, sraby, že jo? To právě, to prostě není hlavně to takhle jakoby... Neber, že to dělají všichni chlapi, ježišmarja, no tak jako každý jsme nějaký. To je prostě, když máš chlapa, který lže a nadává a odchází, no tak odejdi ty od něj, protože ti za to nestojí. Najdi si chlapa, který ti lhát nebude, který nebude nadávat a bude na tebe hodnej a bude s tebou. A nevím, co to mám říct jinýho. Líbí se mužům, když žena udělá první krok a přizná, že se jí muž líbí, nebo potřebuje ženu dobývat? Jelikož jsem nikdy v životě neuměl dobývat, tak co bych dal za ženu, která za mnou přijde a rovnou mi to řekne. Já jsem na to byl vždycky úplně jiný, já jsem v životě nedokázal zbalit holku prostě. A ani teď mi to nejde prostě, nebo jako nešlo by mi to, kdybych to dělal. Co samozřejmě, prosím? No tak jako... Co prosím? Teď se, tak asi žhaj. Já se dusím. Já si myslím, že teď bys to zvládl v pohodě. Ne, v žádném případě ne. A tak... No nezvlád, já jsem to nikdy neuměl, prostě ne, já jako prostě, a nedej bože, aby byli ve skupince, to vůbec, jako. To pořád ve skupince. Ne, já jsem tady na to, ale to je dobře pro tebe, ty aspoň víš, že prostě, já kdybych chtěl, tak to prostě nedám, jako já to neumím. Já kdybych chtěl, tak nemůžu. Tak jo, to by bylo pro dnešek od nás všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že bychom mohli dělat něco takového častěji, s tím, že bychom si nehráli na nějakou poradnu. To zase ne. Ale myslím si, že je fajn takhle občas nějakému chlapovi, jakoby cizímu, položit takovýhle dotazy, na který byste se normálně třeba svýho chlapa nezeptali. Tak zase uděláme nějakou challenge. Když bude do týdne 1000 lajků, tak příští týden natočíme další video se mnou. Do týdne? To se faníš. Dost. Mějte se moc hezky a uvidíme zase za příště. Za týden? Uvidíme se zase za týden. Mějte se moc krásně a čau. Ahoj.